Čau, lidi, tady je tatínek a Barunka. Ahoj. Ahoj, a my vás vítáme u dalšího pokračování ze hry Roblox. Mm-hmm. Dneska tady máme opět. Přesně tak, lidi, vyšel nám nový updateček v Pigině. Tak se jdeme podívat, co je na to novýho, prostě se tam přidali. Jak si můžete všimnout, už to tady určitě vidíte, je tady Bult. Takže si můžeme stavět vlastní úrovničky. Je úplně super. A do šopíčku Baru přibyla jedna nová postavička. Tak se jdeme na ní podívat. A je to kdesi skovaná Pony Doggy Bear Eliška Zombie Pig Baníček náš Clown a Mouse si tady a vidíte a Mouse chodí. Takže jí doopravdy asi musel seknout ten robot a ona pak z toho byla na vozíčku, nebo já nevím. No a koukej, ona má ale ty nohy, akorát vyrobený. Myslíš? Jo, když jsou to. Aha, takže ona má jako umělý nožičky o toho robotka, myslíš? Jo, koukej, Roby. A jo, ten má stejný taky docela nohy. Veď, plus minus stejný. Podobný. Stejný nohy. Jsou nějaký 415, což je docela dobrý, koukneme ještě do pastiček, jestli nám tady něco nepřibylo. Ne. A ne, tady je to úplně stejný. Takže tohle je tady nový, tohle tam myší. Můžu? Plus je tam, nekupuj mi to. Plus je tam nový to stavění. Jinak lidi, pokud jste tady nový, budeme rádi, když tam hodíte odběr. A zkuste na tohle nějakých 2000 lajků, protože tohle je super udělal Minitoon, že si prostě můžete postavit svoji úroveň. To si zaslouží určitě ty lajky, takže to tam zkuste dát. No a jak říkám, pokud jste tady nový, hoďte si tam ten odběr. No a my se jdeme na to podívat, jdeme si teda něco postavit. Tady se připojíme na svůj server, to kolinko asi bude trvat. A já se dneska podívám na tačku. Já asi Barunce dneska něco udělám. Podívejte, máte to tady skoro jako když stavíte lodě. Jako když stavíte lodě, máte tady takovouhle malinkatou základničku, prostě to je hustý, co? Tady si můžete vybírat různé barvičky. Hnědý a tady třeba budete mít kamínky, tady jsou, koukám, dřevo, cihličky, pěkný. Takhle mini to je prostě neuvěřitelný, že z tohohle udělal prostě. Tady máte normálně jako dřívka prostě hustý. Pak když se tady změníte, tady máte různý dekorace, se můžete prostě dát. Takže jsem takhle prostě hodit vozíček. Vozíček na Mandy. Vozíček se tady ještě, dá se to šoupnout. Jo, můžete tady mít různý věci. Dáme sem třeba takhle popelnici, že tady je. Tak a tady je různý světla. Wow, takhle vám to osvětlí. Malinkatá lampička jenom. Pak jsou tady různý tyhle ty dveře prostě, jo. Nekecej. No. I na normální klíč. Tady můžete si to takhle i otáčet erkem, jako je to prostě, jak když stavíte si lodě. Máte tady na normální klíč zavřený, co jsou prostě. Wow. Nepotřebuješ hammer. Wow, úplně tenhle ten hnusnej prostě, jak na to skočíte a prostě umřete, to vám vysvítí v oči. Mě bolí oči. A poslední tady třeba červený klíč si sem dáte, zelený, žlutej. Prostě fire. Pěkně. Mrkvička pro bunny, jo. Kdyby tady byl bunny, jak se tady může dát mrkvičku takhle prostě. A co je ještě tady to? Invisible. Můžu? Počkej, fire block. Jste někdy viděli tohleto? Jinak lidi, vy pokud máte postavenou nějakou mapu, tak nám klidně hoďte nějaký jakoby odkaz prostě. A my se na ní podíváme, protože já bych řekl, že to bude podle jakoby toho niku, co máte na tom. Na Robloxu. Takže pokud máte mapu, tak mi hoďte třeba na Instagram v obrázek té mapy, jak vypadá. A nebo na Facebook taky můžete tam hodit. Jo, všechny odkazy budete mít, kde jsem na sítích, v popisku videa. No a já jdu něco Barunce postavit a Barunka si potom zahraje tu moji mapu. A jsem zvědavý, jestli ji projde teda. Doufám. No, uvidíme. Tak, varuje. Já jsem tady něco Barunce postavil, já ti to takhle rychle ukážu. Pane Bože. A dám ti to Baru, aby jsi to zahrála, počkej. A můžu tady to normálně jako hrát, že najdu klíč? Jasně, musíš najít klíč, musíš normálně escape note prostě. A budeš tam víš buta, který tě bude hodit. Takže je docela dost hustý, ne? Tak lidi, něco jsme na ní postavili, je to taková menší mapička, ale jsem zvědavý, jestli to Barunka zvládne. Já nesnáším. Takže jdeme na to. Jdeme na moji hru. Já nesnáším bota. Tak tohle to bylo hodně rychlý. Ty tam máš trapky. Jo, jsou tam trapky. Nevadí. Já to znova respawnu. Já to znova. Musíš dávat pozor. Já nesnáším boty. Já nechci nic říkat. Kde jsou klíčky? Dobře. Tak. Mrkev, pro co?
Nevím, máš tady zelený, červený dveře, tady je bílej klíček. Jo. Ale tam teďka nepotřebuju, protože bílej tam klíček, tady je tadyhle o to ohnivý o exitu, že potřebuješ hasičák. Kde všechno je pomoc? No, musíš to obejít. Vigina se ti zbudí za 3 sekundy. A kde? No nevím, uvidíš, kde naskočí. Piggy se zbudila. Ne, Piggy ne, nech mě ne. Ne. Ne, do prkínka jsem. O. No tak. Tak! Dobře, Varu. Já se spíš. Nedal jsem ti tady okýnka, aby se ti na ně i líp koukal. Je to cheater. Piggy! Koukám, že to nemám ještě doladěný. No, tak se nám tady točí. Ona dokáže chodit s vrchem. Pozor. Prosím, kde jinak jsou lidi, klíčky? Já vám tuhle tu moji mapu klidně nazdílím, jako, takže není problém. Vy jste si ji taky zahrál. No tak to zkus projít tady, třeba si nešla doprava vůbec kolem toho zeleného. Bacha, přeskočí. Já vím, ale to... Dobrý, jde. Bacha, jdi. Musíš fungovat. Ale to nejde. Teď jsi nikam nepodíval, pořád tady chodíš jenom dokola. Já vím, protože musím. Bacha, je tam jedovatý. Tady jsou náboje, tadyhle vidím na straně červený klíč. Vem to, dobrý. Baruška má hasičáček. Já se tady nebudu s tebou honit jako. Tak co je tady? Varunka se nám opět spálila. Nedáš traitor? Nedám traitora. Já se chci na to jenom podívat. Ne, tak mám ti to ukázat? Jo. Nechci si to chceš ještě jednou zkusit? Ne, protože já nesnáším boty. Tak jo lidi, já to vám to ukážu. To musíte hrát s hodně lidma, protože... No ale nemusíte lidi, takhle jsme se i probudili, takže tady vidím, že potřebuji bílý klíček, ten samozřejmě máme, ale teď ho nemůžu použít. Tady potřebuji červený a zelený prostě. Já prostě nesnáším ty malý mapy, kde jsou botové, protože takhle cheatují. Tak, tadyhle vidím červený klíček, tak uvidím, jestli to ještě stihne tam dát. Tak, mám červený klíček. Já jsem o jeden blbej roh jsem se spálila. Jo, musíte dávat pozor na té mojí mapě. A mohla jsem to mít. A mohla tak. Jsem, myslím, že escapenout. Nevím. Už jsem měla fire thing. Zelenej. Pigginka se nám probudila. Pozdě, holčičko, pozdě. Mám zelený klíček, lidi, ale. To je docela pozitivní. Uvidíme, jestli to dáš teda. Tady si to přelezeme, slyším, jak Pigina tam otevírá ty dveře v té garáži mojí. Zkusíš to, veď? Tak, co tady je? Tady máme zbraničku a tady je ze druhé strany jako ten zelený. Čítovací Pigina zase nám tady skočila. Protože to cheater, je to totální cheater. Je to totální cheater, ale mě to nevadí. Já si tady vemu zbraničku na ní, aby mě nečítovala a mohl se víc tunout. A teď se skoro spadl. No, musí tady dávat bacha u mě. Tak pojď. Lidi. Pojď, holčičko, kde jsi? A teďka tě očítuje. Ježiši, já se netrefil, lidi. Wow, tatínku, to je fakt nádhera, jako. Že ses netrefil. Já jsem se netrefil jsem se, nevadí, stunem jí jinde. Tak, tady se na ní klidu se tady na ní počkám teďka, doufám, že se netrefím. Tak pojď. Razila tady trochu glitchla. Tak, a teď musím rychle pádit. Ty se tam ještě bugneš těma tvýma ušima. Mám, přesně gratuluji. Tak. Gratuluji, potřebuji, tatínku. Potřebuji hasičák najít lidi, aby jsme se tam uhasili, samozřejmě. Já nesnáším tohle malý mapy. Tady je to nebezpečný, no. Ale já nesnáším, já jsem mohla to mít, jako ten hasičák a... Krásně tě očítovalo. To prase tě očítovalo, teďka vyskočí. Ona tam chce skákat, ale to se jí nepovede. Já jí tady trošku utro, aby jsme jí dostali nikam jinam. Jí potřebují dostat semhle. Tak pojď, Piggy, jsi tam ještě v baráčku? Nejsi. Tak pojď, ale už jde za mnou, viděl se jí ve okýnku. Já nesnaším boty. Tak pojď, teď jdeme. Protože vždycky botové jsou hrozně chytří. Ale už jde za mnou, chudák, teď se tady trošku prolezu. Já jsem se tady spálil hlavně, rychle to tady musím uhasit. Super. Tady si vemu bílej klíček. No a mohla jsem to mít ve všeho. A jdeme utéct. A mohla jsem to mít. Takže lidi, takhle si prostě na pohodičku. Úplně můžete vytvářet své mapy. Já jsem to mohla mít, kdybych jenom to... Takhle vypadá celkově ta mapa.
Mohla jsem to mít, kdybych tady se nespálila o tom tvůj blbej roh. No, to jsem tam dal, aby to bylo trošku těžší, no. Tady se spawnuje Piginka, tady se spawnujete vy prostě. Takhle vypadám prostě moje mapa z výšky. Docela jednoduchá, ale co na to budu říkáš? Dobrý, ne? To se mini týmovi, myslím, povedlo. Tak jo, jak říkám lidi, klidně nám to vždycky takhle jakoby nafoťte a pošlete mi v obrázek buď třeba na Instagram nebo na Facebook. A já vím, kde Pepe načítovala. A já když si vyberu nějakou hezkou mapu, která nás zaujme, tak si ji můžeme klidně zahrát. Ale nezapomeňte tady tam můžeme zadat prostě. Jo, jak ona byla vysoká, jo, myslím. Ona možná skočila na tohle. No a můžeme si pak vaši mapu zahrát. Tak jo lidi, my moc děkujeme, že jste se dívali a my se uvidíme zase někdy příště. Mějte se krásně a mějte se krásně. Ahoj! Čus bus, největší autobus. Ahoj!